Budíček. Dneska nás čeká další vlog ze série mateřská, ale rozhodně ne dovolená. Moje vlasy už byly totálně nechutný, takže jsem je aspoň umyla a vyfoukala. Já jsem vám nějakou dobu zpátky říkala, že až najdu kojící podprsenku, která nejde vidět pod oblečením, tak vám ji doporučím a tohle je ona. Je teda od Mam Cozy a vzala jsem ji v téhle, no, chtěla bych říct stylové barvě, ale tak opálená nejsem, takže prostě v béžové. Jsem tým sladká snídaně, takže tady něco dobrýho, no a potom jsme si šli číst a uspávat a jak vidíte, neúspěšně. No nic, protože je venku hyc jako prase, tak jsem se rozhodla napustit bazének, nebo teda aspoň ho nafouknout, což se ukázalo jako velmi těžký task. Protože moje plíce už asi nejsou, co bývaly, takže jsem to vzdala asi tak v třetině. Na oběd jsme si dali těstovinový salát, Paťa dofoukal ten bazének, pak jsme si dali i slushy, jako takový dezert, no a vyrazili jsme do IKEA. Jsme se teda jeli podívat na skříň do pokojíčku a pak jsme si říkali, že koupíme teda 2 šuplíky, protože proč ne, když už jsme tam a navíc jsme měli nějakou slevu. No a hádejte co, ty šuplíky neměli v té IKEA a poslali nás do nějakého externího skladu někde v Končičkách prostě. Že by to někde bylo napsané, tak to samozřejmě nebylo, takže jsme si udělali ještě takovou malou zajíčku. A pak Paťa nainstaloval ještě takový 2 poličky do sprchového koutu, já jsem upekla borůvkový mafiny, no a pak už jenom večeře a spát.